Dobrý večer, tak tohle jsem opravdu nečekal, když mě před lety na střední průmyslové škole ubezpečovali, že intelektuál je člověk, o jehož odborné znalosti většinová společnost opravdu nemá zájem, tak jsem se stal sociologem a teď stojím tady. Tak když už tu jsem, tak zkusím udělat to, co na intelektuálech milujete, nakousnout témata, která jsou zrovna aktuální a ještě u toho popsat svůj aktuální výzkum. Určitě jste postřehli, že už nějakou dobu se ozývají různé výkřiky o tom, že je nutné bránit, chránit české hodnoty, českou kulturu, české kulturní dědictví před ruským vlivem, americkým vlivem, ještě rys pekel, všechno možné. Už se z toho stává tak trošku kolorit. Takže předtím ještě, než se odebereme do svých domovů vyčkávat tuto zvěstovanou apokalypsu, tak bych nabídnul takovou krátkou chvíli zamyšlení nad tím, co se vlastně pod těmi českými hodnotami může skrývat a jakým způsobem k tomu může přispět věda. Říkáte si sociální vědec, zkoumání hodnot. Tak když si znám hodnoty, tak se prostě lidí zeptám. No a to taky už nějakou tu dobu děláme, ale s různými výsledky, s různými úspěchy. Když se podíváte na takový typický design výzkumu, zjistíte, že potřebujete v prvé řadě reprezentativní vzorek populace. Tomu potom dáte takový 40-stránkový štos papíru, který vyplní dotazníkové šetření. Tam máte úkoly typu, prosím, řekněte mi, zda je dané jednání vždy ospravedlnitelné, nikdy ospravedlnitelné, nebo něco mezi tím a je tam nějaká ta stupnice. No, pak to vezmete, hodíte do stroje a voilà, máte hodnoty. Je to elegantní, léty prověřená praxe, vytváří to pracovní místa, jo? Co víc chtít. No, jenže když se potom podíváte na ty výsledky, tak zjistíte, že třeba u hodnocení lhaní ve vlastním prospěch, nepříliš překvapivě, 75% populace odpovídá, že je těžko ospravedlnitelné. No ale pak se podíváte na Pražský hrad, na českou politickou kulturu a začne ve vás vznikat určité podezření, které ve skutečnosti vzniká už tak od 80. let, že ta spojnice mezi hodnotami, takto zjištěnými, a tím politickým jednáním může být trošku klikatější. No, co s tím? Proč je to problematické? Ve chvíli, kdy někdo operuje s pojmy, jako jsou české hodnoty, v kontextu kompatibility kultur, kompatibility hodnot, vzájemného soužití, asi se shodneme na tom, že by bylo vhodné se dívat na to, co lidé dělají, spíše na to, než co lidé zakroužkují v dotazníku. Z tohoto pohledu můj výzkum se to dívá přesně z této perspektivy, té opačné perspektivy, kdy u různých politických konfliktů mě zajímá, jakým způsobem se lidé chovají, jaké formy protestu, jaké formy ospravedlnění vynalézají, když se pokouší nějakým způsobem zakotvit to, co považují za spravedlivé, hodnotné, cenné. No, v praxi to znamená to, že mě zajímají určité promluvy, argumentace i těch nejobyčejnějších lidí, té poslední babičky na vesnici, protože právě mezi řádky takovýchto výpovědí krystalizuje přesně to, jak si lidé představují nějaké soužití pospolu. A to aniž by to třeba byli schopni takto v mžiku na abstraktní úrovni formulovat. Co k tomu potřebujeme? Zde nám už nestačí jenom papír, tuška, ale potřebujeme v prvé řadě konflikt. Pomazánkové máslo a Evropská unie to nebude. Musí to být něco, co opravdu prostupuje tou společností a co opravdu jako vytváří jakousi kontroverzi. Naštěstí ani o ty v Česku není nouze. Pokud se podíváme na konflikty, které opravdu dokážou lidi vyhnat do ulic, stávkovat, stavět barikády, odpalovat muniční vagóny nebo se alespoň vázat ke stromům v řetězi, tak nám tu zbývá to environmentální hnutí, které s překvapivou účinností dokáže stále mobilizovat nějaké širší vrstvy. Druhé kritérium, které potřebujeme pro nějaké zkoumání, je, aby se k tomu lidi vyjádřili. Přátelé, já už se 4 roky stěhuju do Norska, ale Česko se prostě nedá opustit. To je jak výkladní skříň. Pamatuji si, jak dnes, kdy během svátečního nedělního oběda u babičky, chápete, husa, všecko, hraje Rádio Brno. To pro vás, kteří neznáte, neposloucháte, to je takový ten Facebook pro starší a pokročilé. Kde právě může někdo zavolat a podělit se o svůj názor nebo zkrátka něco, co ho pálí.
No a zrovna nějaká Maruška Žemlová, anonymizováno, se ozvala s tím, že nechápe, jak může tolik lidí pálit problematika nějakého radaru v Brdech, v lese. Vždyť je to jenom taková hlavička, jo, taková makovička, která kouká do polí, komu by to mohlo vadit. Vemte si, jaký občanský zápal člověk musí mít, aby opravdu zavolal a podělil se na takovémto formátu o příspěvek k české zahraniční bezpečnostní politice. Jo, to člověk nenajde často ani na FSS takový zápal. Naštěstí podobné příspěvky už jsou zpracované a digitalizované ve formátu, ve kterém můžete to zkrátka už všechno stáhnout. Nemusíte projít tím ordálem, to přepisovat ručně, poslouchat. Ve chvíli, kdy to stáhnete, získáte obrovský balík textů. Pokud se podíváme zpátky na ty environmentální konflikty, třeba máte limity těžby hnědého uhlí v severních Čechách, tam je to zhruba nějakých 3000 článků. To procházet ručně, není to úplně ideální. Když začnete, tak se dozvíte, že Miloš Zeman by limity prolomil, protože mu to řekla kouzelná kalkulačka. Babiš by limity neprolomoval, protože uhlí odteče do zahraničí jako elektřina. Ale Mládek říká, že uhlí vytváří teplo, tak ho potřebujeme. No a pak do toho nějaká babička říká, že vlastně nechce přijít o třešení. Tím pádem kopat se nebude. No a na závěr, když do toho vstoupí horník, který má samozřejmě strach o práci, tak, s tím, že by zboural půlku města, tak člověk, než se dostane k tomu 3000 článku, tak už jak po lobotomii. Naštěstí vyvíjím metodu, která umožňuje nějakým způsobem využít metody počítačového zpracování přirozeného jazyka. To znamená, z těch 3000 slov vytáhnete už jakési struktury, na které se potom můžete podívat. Co takto ale zjistíme? Spoustu zajímavých věcí pro sociologa. Ale zpátky k té relevantní otázce. Co tak to můžeme zjistit pro nějaké srovnávání hodnot, pro nějaký komparativní výzkum, ve srovnání třeba s těmi dotazníky? V prvé řadě tak to získáme jakési registry ospravedlňování. To znamená určité sety, určité trsy hodnot, které umožňují lidem ospravedlnit to, co si myslí, že je cenné. Opravdu jsou to hodnoty, které ty lidi třeba donutí se uvázat k tomu stromu. Zkrátka něco, co se projevuje v té politické aktivitě. A pokud tyto trsy srovnáte s tím, co najdete třeba u západních zemí, ve kterých je funkční politika sociálního začleňování, zjistíte, že ty rozdíly nejsou zase tak markantní. Proto, přátelé, až příště opět uslyšíte někoho argumentovat národní mentalitou, českou kulturou, českými hodnotami, tak se prosím zamyslete nad tím daným kontextem, jestli v tomto konkrétním kontextu tyto pojmy nesou nějaký význam, nebo jestli jde jenom o retorickou figuru a takové to plané vlastenčení. Díky za pozornost.